Právě Petr Kareš byl původně pro Daniela Škvora vypsán, nakonec k tomu nedošlo, takže uvidíme v druhé polovině roku. A teď už tedy první titulový zápas. Jako první přichází do ringu Tomáš Peran, muž, který odcházel v tom prvním zápase, který proběhl v Liberci na Night of Warriors, poražen. Nicméně v zápase podle pravidel Muay Thai, teď jsou to zápasy, nebo teď je to zápas podle pravidel K1, a 41-letý Jiří Appeltauer, jak už bylo řečeno, poprvé vůbec v kariéře o nějaký ten pás 179 cm. Všechny ty parametry jsou si hodně blízké, snad jen prostě Jirka Appeltauer je o 15 let starší a o nějakých kolik, 40 zápasů zkušenější. 34-16 to má Jirka Appeltauer. Jdeme na to první kolo. Beran se tady nemusí bát tolik těch klinčů a samozřejmě především loktů. Na druhou stranu i před zápasem říkal, že je připraven a že byť by mu ty pravidla měly vyhovovat, takže si nemyslí, že by to hrálo až takovou roli. Jak se boxuje samozřejmě od českého šampiona VKN. Hezký low kick, zavřený. Dobrá zadní Berana teď, která tam dopadla na hlavu Appeltauera. Teď znovu tam byl nejprve low kick a pak dobrá zadní Appeltauera. Nevím, jestli pravačka Berana teď zasáhla. Nicméně zatím hodně atraktivní a dobrý zápas. Pozor, je tady high kick a ještě tvrdá zadní Berana bradu a tohle nevypadá vůbec dobře pro Appeltauera. Tak teď už to vidíme, že to nevypadá vůbec ale dobře. Oba dva ty údery tvrdě zasáhly a z tohoto se Jirka Appeltauer zkrátka na 8 nepostaví. No a máme tady zatím nejvíc šokující výsledek celého večera. Možná ani ne tím, že Tomáš Beran vyhrál, ale tím, jakým způsobem. Čistý high kick, po kterém už Appeltauer byť zůstával stát, tak byl, jak se říká, hodně nahulený, ale ta pravá na bradu, teď to bude asi vidět. Ta přišla v podstatě už do hotového a navíc to trefil Beran velmi dobře. A po zásluze se tedy stává šampionem pro Českou republiku u organizace VKN. Tak Tomáši, odveta se povedla až neskutečně dobře. Viděl jsi už po tom high kicku, že to trefil na čisto? Viděl jsem to, zaprvé jsem to zacítil docela na hleni, která mě doteď bolí. A viděl jsem Jirka, že je trošku jakoby otřesený, že se motá, tak jsem do toho prostě zkusil nalítnout. Protože mi přišlo, že byl otřesený docela dost z toho high kicku, tak jsem myslel, že by to mohlo padnout, tak jsem do toho vletěl. Teď už si to můžeme říct, jak byla postavená celkově ta taktika do toho zápasu? Určitě jsem chtěl víc boxovat, trošku měnit Jirkovi styly, protože jsem si myslel, nebo tušil jsem, že bude prostě pojede si svůj tajský. Chtěl jsem mu chvíli jezdit prostě trošku uskákaný, boxovat, zavírat to tou nohou sem tam. Do toho občas změnit trošku, abych mohl zasek, že bych šel do tajského, trošku do tvrdšího, nebo nějaký holandský styl. A prostě takhle mu to měnit, trošku ho zmátnout. Je to poměrně velký vzkaz ve váze do 76 kg, tak jaký jméno by se ti líbilo dál z československé scény? Teď jsem doboxoval, takže nad tím vůbec nepřemýšlím. Takže času dost, potom na obhájení je rok, takže, nebo nějak tak, takže do příštího roku času dost. Ok, tak hodně štěstí, gratuluju.